Tak a já už začnu. Nebojte se, nebudu procházet celou svoji slacklineovou kariéru. Zmíním se jenom o pár bodech, které jsou prostě důležitý a potom vám budu vyprávět nejvíc o tom, co se stalo v poslední době. Tak a proč jsem s tím vlastně začala? Já jsem to poprvé zkusila v roce 2008 a po celým dní zkoušení jsem neudělala víc jak dva kroky. A řekla jsem si, že je to pěkná pitomost. A zařadila jsem to mezi hakisak a žonglování a řekla jsem si, že to k životu nepotřebuju. Jenže pak jsem potkala tohohle kluka a strašně jsem se do něj zamilovala. Když máte takovouhle motivaci, začne vás bavit cokoliv. Takže ne, že by mi to v roce 2010 šlo líp, jenom jsem to zkoušela díl. Zlom přišel, když jsem se postavila poprvé na highlineu. A pak jsem se zvedla, udělala jsem jeden krok a obrovský pád. Ale ten jeden krok, ten byl úplně skvělej, protože představte si, že svýma vlastníma silama se dostanete do prostoru a držíte v něm, takže pod váma je 2,5 cm široká slacklina a ta se kinkla. A to je jediný pevný bod, který vás drží v tom prostoru. Takže tenhle zážitek byl úplně skvělej a mě potom trvalo teda další půl rok, než jsem to celý jako rozchodila. Moje první highlina se jmenuje Krátkonožka. A jako ten název dost odpovídá, protože byla asi 8 metrů dlouhá a přešla jsem jí ten den na 20. pokus. Tak a začali jsme nejdřív chodit jako v České republice a pak jsme začali jezdit do ciziny, takže tohle je ve Švýcarsku. A takový jako velký výlet, který jsme fakt dlouho plánovali, tak to bylo do Ameriky. Měli jsme tam prostě vyhlídnutý takový sny, jeli jsme tam na 2,5 měsíce a já jsem na to asi tak jako rok vydělávala. A všechny ty naše sny, tak ty byly v národních parcích. No a stala se taková věc, že 14 dní předtím, než jsme tam odletěli, tak byl takový ten shutdown, jak se nedohodne prezident se senátorama a neschválí rozpočet a prostě přestanou vyplácet všechny zbytečné náklady. No a jeden z těch zbytečných nákladů jsou rangeři v národních parcích. A tím pádem, když tam nejsou rangeři, nemůžou tam být ani lidi. Takže nám zavřeli všechny národní parky. Naštěstí je potom, po týdnu, co my jsme tam byli, tak je otevřeli. A stala se fakt super věc, že jsme v Yosemitech byli v podstatě sami. No a tohle je poprvé, co vidíme ten Lost Arrow Spire. To místo, kde začal highlining, to magické místo té první slackliny. A když jsme tam přicházeli, tak ten týpek nahoře, to je nějaký zkušený lezec, a ta slečna tady, tak ta v tu chvíli už brečela. To bylo totiž její první skalní lezení, jako nevím, co on nahoře si myslel. No a to chudinka ještě nevěděla, co jí čeká, protože když dolezla nahoru, tak musela prostě tyrolským traverzem takhle se dostat jako na tu druhou stranu. Tam potom teď není jiný cesty. A tady tohle to už si dáváme přechody týhle z té superliny. No, měli jsme ji napnutou několik dní, takže jsme si ji fakt užili. Tak a co ještě jsme zažili v Americe? Já tam čas od času vám takhle ukážu nějaký jako zajímavý lidi. Tak tohle je Jerry Michevský. A tady tenhle ten kluk, tak v době, kdy se chodili takový jako napnutý liney, fakt, že jsme je měli jako skoro rovný, to budete vidět na dalším slajdu, tak on si tu lineu takhle prověsil a posunul světový rekord na highlineě ze 130 metrů na 215. A trvalo mu to 7 dní, než tu lineu přešel a říkal, že první den dal 72 pokusů a na 73. udělal první krok a v tu chvíli si byl jistý, že to přejde. A potkali jsme ho asi 3 týdny potom, co on to přešel a prostě ten ještě pořád se vznášel na nějakým jako euforickým obláčku. Každopádně vlastně byl první člověk, který začal liney povolovat. A my jsme si v té době všichni mysleli, že si to dělá těžší. Ale pak se zjistilo, že je to vlastně mnohem lehčí ty delší liney chodit takhle povolený. Jako dodělala jsem architekturu, no ale pak jsem u toho nezůstala a vlastně hned na podzim, po tom, co jsem dodělala architekturu, jsem odešla z práce a řekla jsem si, že se zkusím živit slacklinama. Slacklinama jsem se živit skutečně začala, což mě teď zpětně trošku překvapuje, že jsem to zvládla, protože jako začínat svoji slacklinovou obživu na podzim s tím, že sezóna je prostě od jara, je takový jako dost zvláštní. Tak ale ve chvílích mezi těma prácema,
jsem seděla doma, úplně zoufalá, sama a vůbec jsem nevěděla, co mám udělat pro to, abych nalákala nějaký lidi, aby si prostě mě objednali jako slacklinerku někam. A tak jsem seděla u počítače a dělala jsem strašně moc práce a nevím, jestli tady někdo jste zkoušel podnikat nebo dělat něco, co prostě nevíte, jak se dělá, ale většinou to funguje tak, že jako 80% toho, co uděláte, je úplně na nic. Bohužel vůbec nevíte, kterých těch 20% bude funkčních, takže furt něco děláte a furt je to trochu na nic, ale musíte to dělat. No a celý to vyeskalovalo tím, že jsem se rozhodla, že strávím 24 hodin na highline, což mi přišlo jako báječný nápad. Já jsem předtím už jako na lajně přespávala a to bylo fakt super. A řekla jsem si, že si to dám jako takový meditační cvičení, že jak lidi třeba chodí do tmy nebo tak, tak já se prostě na 24 hodin uzavřu na tu jednu linku a tam prostě budu žít. No a nevzala jsem si sebou žádnou zábavu, ani hudbu, ani knížku, zakázala jsem si mobil, ten byl jenom v případě jako nouze a jako řekla jsem si, že budu 24 hodin sama se sebou. A byly hrozný vedra, 35 stupňů. A já jsem si říkala, no tak třeba od 9 mi začne být teplo. No houbele, začalo mi být teplo asi tak jako v 7 ráno. A já jsem tam byla až do 4 odpoledne druhýho dne. A ten druhý den, ten byl fakt strašný. Já jsem prostě vždycky třeba 30 minut chodila po té lajně a vlastně jsem víc padala, než chodila. Pak už jsem byla strašně unavená, tak jsem si natáhla tu síť. V ní jsem 30 minut odpočívala, pak jsem si řekla, že tam nejsem od toho, abych tam seděla v síti, tak jsem ji zase zbalila, zase jsem šla prostě chodit. Pak jsem z toho byla jako úplně nějaká psychicky hrozně jako rozložená dalších asi 14 dní. A když jsem si myslela, že už jsem v pohodě, tak jsem udělala tohle. Jako tamhle ten člověk, to jsem fakt já. Což jako, já jsem to fakt neplánovala tam se takhle rozbít. Ale já jsem chtěla vylíst na tu vyšší věž a podívat se, jestli by odtamtud nešla napnout lajna. A důležitý je říct, že za rok odtamtud opravdu tu lajnu napli, takže to nebyla jako úplně mylná myšlenka. Bohužel, já jsem jakoby neuměla takhle dobře dělat ty přeskoky mezi věžema. Já jsem totiž jako párkrát už skákala z věže na věž, ale když skáčete z věže na věž jako na vršek, tak můžete skočit kolik chcete, protože tu věž většinou nepřeskočíte. Kdežto tady musíte tak jako delikátně odhadnout, kolik asi tak máte skočit. A vypadá to, že je to strašně daleko, tak jsem si řekla, no radši skočím trochu víc, než abych tam nedoskočila. Tam jste prostě, já jsem byla jištěná jakoby směrem tam, kam jsem skákala. Vůbec mě nenapadlo, že bych vlastně jako mohla skočit moc. Takže jsem skočila a na druhé straně jsem se totálně rozmázla. V tom Maroku, tak tam jsem vlastně poprvé nacvičovala volný lajny. On tam na to byl úplně skvělý prostor, že my jsme odjeli do pouště a já jsem se tam prostě natáhla jako relativně dlouhou volnou lajnu, protože ten pohyb na té lajně prostě je jiný. Když chodíte po napnuté lajně, tak máte zvednuté ruce a vlastně ty pohyby té lajny takhle jakoby vyrovnávám jako tělem a pak je vymávávám ven rukama. A na té povolené lajně, tam se chodí tak, že je člověk celý zpevněný a jenom těma rukama se snaží jakoby doletět nad tu lajnu, kde ona zrovna je, protože ona se tak jako různě vychyluje. No a pak jsem si naplánovala výlet do Norska. A v Norsku jsem přešla jedinou lajnu za 3 týdny a bylo to proto, že já jsem tam odjela s přetrženým vazem, ale nevěděla jsem to. Já jsem předtím při tréninku v parku spadla ze 130-metrový lajny, ale tím, jak jsem měla vlastně už vyndanou jako velkou část menisku z kolene, tak jsem nedopadla úplně jako šťastně a prostě odnesl to křížový vaz. A tak jsem strávila potom týden ve stanu, v dešti, takže jsem pochopila už v Norsku, že je to jako blbý. A čekala mě druhá operace. Zajímavý je, že byla v úplně ten samý den jako ta první operace. No. A jak se říká, do svatby to bude dobrý, tak můžu potvrdit, tohle je skutečně naše svatba. A pozor, beru si toho kluka, kvůli kterýmu jsem začala chodit po lajnách. Takže happy end. A ten pán, který je nahoře, tak to je skutečně kněz. My jsme totiž jako měli nejdřív takový jako jeden obřad na paloučku, jenom prostě pro naše příbuzný, protože chápete, že při takovýhle svatbě prostě není dodrženo, že by tatínek vedl dceru k oltáři a podobné věci. Takže jsme měli jakoby takovou tajnou dopolední svatbu a pak byla jako večerní svatba pro naše kamarády. A my jsme za ním přišli jako s tím, jestli by nás oddal na palouku.
A on, že jako jo, a teprve na třetím setkání jsme mu prozradili, že budeme mít pak ještě takovouhle jako srandu. A on úplně prostě mu zasvítili oči a říká, Ježíš Maria, proč jste mi to neřekli dřív, já jsem lezec, tak já bych začal trénovat. Ale naštěstí jsme mu to řekli dost brzo, na to, aby natrénoval a normálně si zbalil talár do batůšku, vylezl nahoru, tam ho rozbalil a takhle tam prostě vítal hosty a potom nás tam takhle oddal. No, myslela jsem si, že největší zážitek z celého toho jako putování bude tohle. To je totiž lajna, která je 130 metrů dlouhá a je 500 metrů vysoko. Prostě úplně neskutečný projekt. Jako vůbec bychom ho nemohli realizovat, kdyby tam s náma nebyl právě Denny a Píto Kučera a další skvělí lesci. A protože, jo, tady tohle je videjko, co se lidem moc líbí. Tak to je Voříšek, ten tam takhle spinká. Dává si odpolední dýchánek. To byl totiž jediný stín na věži. Odpolední dýchánek a pivínko teda. Tak a protože tam bylo hrozně náročný se dostat, jo, to je 500 metrů lezení, to se leze jako více dílkově a fakt to dlouho trvá, tak jsme to udělali tak, že jsme tu lajnu napli a potom jsme si vzali věci na 3 dny a 2 noci, vylezli jsme nahoru a ty 3 dny a 2 noci jsme prostě zůstali nahoře na té věži. A bylo to úplně úžasný, protože tehdy už Yosemity nebyly tak prázdný, jako když jsme tam přišli poprvé, ale byli plný lidí, plný turistů, plný lesců a navíc tam opravovali silnici a byl tam hrozný hluk a čmout a všechno. No a my jsme si tam prostě žili takhle na našem vzdušném ostrově nad tím vším. No ale to bych nesměla jít potom do Utahu. A hlavně bych ve Švýcarsku nesměla potkat Miu. Mia Noblet, to je holka z Kanady, která trénovala rychlobruslení za kanadskou reprezentaci. A při tom tréninku se přestěhovala do Vancouveru a tam jednou šla tak jako do parku a viděla tam slacklinery. A strašně se jí to začalo líbit, sekla s rychlobruslením a se stejnou vervou, s jakou trénovala na olympiádu, začala chodit po slacklinách. A tady tuhle tu holku jsem potkala ve Švýcarsku na takovém meetingu a ona říkala, Ančí, jestli se potkáme v Moabu, mohli bychom spolu něco napnout. Mohli bychom napnout Castleton. Tak, asi tušíte, odkud kam ta lajna povede. A já vám to ukážu ještě z jiné perspektivy, takže takhle je to jako v té správné perspektivě. Tady tohle je náš tým, v kterém jsme to napínali. Nahoře jsou cizinci a dole jsou Češi. Takže ve slacklineingu je taková jako hierarchie, že vždycky první na lajnu jdou ty, který mají šanci přejít. A pak teprve jde ten jako povl. No a já jsem si teda myslela, že jako pomůžu s napínáním, že to bude zajímavá zkušenost, ale že prostě asi jako si moc nepochodím. A jak jsme tam tu lajnu napínali, tak jsem pochopila, že Mia odmítla všechny linery, co byly v okolí a chtěli si to právě vyzkoušet, s tím, že první si to musí vyzkoušet ty, co napínali. Takže já jsem měla jakoby na té lajně regulérní pokus. Normálně prostě jsem mohla tam strávit, kolik času jsem chtěla. A já říkám, hej, tak chcete někdo jít? A kluci všichni jako, že jsou unavený a že možná za chvilku. A já si říkám, hele, stejně nemá šanci to přejít, tak prostě běž teď. Takže jsem se přivázala, vlezla jsem na tu lajnu a ta lajna měla 35 metrů průvěz a foukal vítr a ona byla celá vychýlená asi o 15 metrů doleva. Prostě vedla jako takhle do zatáčky. A já jsem na ní vlezla a jsem si říkala, no tak to je teda divný, ale tak OK, no už jsem tady, tak jdu. Takže jsem se zvedla, udělala jsem asi 7 nebo 10 kroků a v tu chvíli mě chytil strašný strach. Já jsem prostě úplně, jsem si sedla, chytla jsem se tý lajně, ani jsem si necvakla tu kladku, normálně jsem doručkovala zpátky, odvázala jsem se od toho a šla jsem se projít po Rektory Tower, to je tato ta věž. A připadala jsem si, jako když skočíte do vody a prorazíte hladinu a klesáte pod tu hladinu dolů a úplně jakoby všechno se hrozně zpomalí, vy vidíte tak jako matně, a slyšíte taky tak jako všechno tlumeně, jenom slyšíte takový bubliny, jak se vám valí kolem hlavy nahoru. Tak jsem se cítila uprostřed pouště. A když jsem přišla zpátky k té lajně, tak jsem zjistila, že je furt volná, že tam furt nikdo není. Takže jsem se přivázala, vlezla jsem tam a řekla jsem si, že teď už se bát nebudu. A normálně fakt to bylo úplně, jak kdybych vzala svůj mozek, takhle ho vyndala z hlavy, položila ho na skálu a pak jsem se zvedla a šla sem. A bylo to neuvěřitelné. Prostě
jako najednou je člověk úplně tak strašně malinký. A já jsem s nějakýma pádama došla asi jako 150 metrů daleko. A pak už jsem prostě nemohla jít dál. Jako můj mozek byl úplně přetížený a já jsem cítila jako obrovskou radost. Já už jsem prostě neměla další motivaci se zvednout a jít dál a věděla jsem, že už prostě jako nemůžu. A tak jsem tam seděla a strašně jsem se smála, protože když jste 150 metrů daleko od svých kámošů, tak oni nevědějí, co tam děláte, takže tam můžete dělat úplně cokoliv. My jsme se potom rozhodli, že pojedeme do Ameriky a napneme ten kasotan znovu a že to uděláme jako holčičí tým. To by určitě mělo jako obrovskou sledovanost a popularitu, jakože prostě tým Bab se rozhodl, že jede prostě něco napínat. Jako tady v České republice možná ne, jo, protože tady jsme celkem, jak to říct, že prostě se tady nebere, že by holky byly nějaký, nevím, nešikovný, ale třeba v Americe se mi to dost často stávalo, že jako lidi byli překvapený, že ty liney umím napínat, jakože prostě umím kapky, což je učivo asi sední třídy. No, ale já když jsem to začala vymýšlet a organizovat, tak jsem si říkala, že nechci mít žádný sponzory na to. Rozhodně ne předtím, než tam pojedem. Protože jsem už jednou zažila, jaký to je, když si jako, jako domluvíte něco se sponzorama a pak ten váš projekt prostě úplně nevychází. A vy se cítíte jako fakt blbě. A úplně prostě v tu chvíli to ještě přidá jako té situaci hrozně moc na vážnosti. A stalo se mi to v roce 2014, když jsem teda jako vymyslela, že pojedeme na Island. Namotivovala jsem do toho tyhle ty skvělý kluky. Zase je tam prostě Danny Menšík a Pito a Voříšek a Luky, prostě samý borci. Já jsem sehnala jako asi 200 tisíc tehdy, abych tam jako všechny ty kluky pozvala. No a tady tohle to byl náš projekt, měli jsme tam prostě napínat jako tady 120 metrovou lineu, což v té době bylo úplně obrovský, protože to byl skoro jako světový rekord. A takhle jsme tam přijeli, všechno jsme to plánovali, měli jsme to prostě jako úplně, všechno to vycházelo, půjčili jsme si člun, no na jednu z těch věží, tamhle prostě vidíte šipečku Pito a to byl jako první výstup na tu věž a tak. No a když tam dolezl, tak zjistil, že to nejde. Že prostě ty skály jsou jako tak rozsypaný, že to tam nejde napnout. A byl prostě čtvrtý den expedice a my jsme tam byli na 12 dní. Takže pak následovalo to, že jsme začali tahat liney všude možně, abychom to jako nějak prostě jako zachránili, nějak to jako vynahradili. Takže takhle nám tam pršelo asi 4 dny v kuse. A to prostě jako nemáte žádnou výmluvu, protože jste tam a chcete jako podat prostě výkon. Takže jsem byla takhle zmokla a zmrzla. A po napínání celý den, jinak jako v tu chvíli pak už vám je jedno, jestli máte goráč, negoráč, všechno proteče. Byla tam hrozná mlha, ale nakonec jsme to teda jako nějak zachránili. Napli jsme tam lajnu nad ledovcem a napli jsme tam lajnu prostě v horách. Ale ten stres jsem si řekla, že už fakt nikdy nechci zažít. Takže do Ameriky jsme podjeli tak, že jsme si všechno jako platili sami. A v Americe jsem byla na 5 týdnů. A nechodila jsem tam žádnou kratší lineu než 350 metrů. Tak trénink na těch dlouhých lineách byl fakt solidní. Já jsem tam znovu potkala ty lidi, s kterými jsme napínali kasotan v roce 2017. A oni prostě jsou hrozně dobří a já jsem měla co dělat, abych je tam stíhala. Takže jsem a s vidinou toho, že půjdu na ten kasotan, tak jsem prostě lezla na všechny liney, co jsme napli, za jakýhokoliv jako počasí. Tady tohle je taková 500-metrová lajna, to není kasotan, je to lajna ve Valley of God. A tady vidíte takového malého slacklinera a ta lajna vede takhle a já jsem to fotila vlastně spod té věže, kam ta lajna vedla. A na téhle 500-metrové lajně jsem tam šla v den, kdy tam nikdo nechtěl jít, protože strašně foukalo. A ten den mi to trvalo hodinu a půl to přejít tam a 2,5 hodiny to přejít zpátky. Takže jsem tam jako dohromady strávila 4 hodiny. A kolik pádů jsem udělala, to fakt nevím. Ale dodalo mi to tu jistotu, že prostě jsem schopná přejít kasotan tam a zpátky klidně prostě se 150 pádama. Tak a tohle je náš tým, který čítal 8 holek. 5 z toho bylo i francouzsky, 1 Kanaďanka a byli jsme tam 2 Češky. A napínání bylo fakt náročný. Já jsem teprve tenhle ten jako druhý rok, co jsem ten kasotan napínala, tak jsem ocenila to, kolik práce tam tehdy udělali ty jiní lidi. No, každopádně napínání začínalo ve 4:30 ráno a skončili jsme v 10 večer. A
byli jsme fakt úplně vyřízení. A tu lajnu jsme ani nedopli, protože strašně foukal vítr a byla nám strašná zima a měli jsme fakt hlad. Takže jsme nakonec slanili a řekli jsme si, že to dopneme druhý den. A my jsme se rozhodli, že nahoře budeme 5 dní, takže jsme museli vytáhnout si nahoru všechno, co budeme potřebovat na 5 dní. Asi nejhorší byla voda, protože musíte nám fakt vytáhnout všechnu vodu, tam prostě nic není. A takže jsme tam dohromady, když jsme to pak počítali, vytáhli asi 400 kilo. A po jednom dní napínání a 2 dní vytahování báglů jsme se sešli takhle u vohínku a věděli jsme, že další den je chození. A moje chození, to probíhalo tak, že já když jsem poprvé vlezla na tu lajnu, tak jsem si uvědomila, kolik jsem do toho jako vložila úsilí a času a peněz. A říkala, v tu chvíli jako jsem byla fakt nervózní. A pak jsem si říkala, že to vlastně jako nemůžu, že už to nemůžu zkazit. Že vlastně všechno to, co se mohlo pokazit, se už vlastně mohlo stát. A že teďkon už to můžu jenom jako celý ještě zlepšit. A myslím, že jsem to přešla se 2 nebo se 3 pádama. Já vlastně jako úplně nevím, mně se to jako šlo strašně dobře a ty pády jsem vlastně ani tolik jako nevnímala, ale a tak nevím, jestli byly 2 nebo 3. A tady tohle. Kam jsem přešla po lajně z rektory. Jsem sem po roce přijela znovu s bandou holek a a napli jsme lajnu. No, takže tohle jsem natočila po asi tak jako 20-minutovým smíchu nahoře na té věži na Castletonu. Přičem jsem se snažila uklidnit lesce, který tam akorát přilejzali, že jsem jako v pohodě. Což vůbec nepomáhalo, protože si podle mě o mě mysleli, že jsem fakt magor, protože jsem jim mezi takovýmhle výtlemem se snažila jako vysvětlit, že je to úplně v klidu, že jsem tam jenom přišla po lajně a že z toho mám strašnou radost, ale vždycky jsem jim řekla tak 2 slova a pak jsem se smála. V životě by mě nenapadlo, že se odvážím zorganizovat výpravu na lajnu, o který vím, že ji nepřejdu. Ale v tomhle z toho mi hrozně pomohlo to, že jsem vlastně 2 roky měla zraněný kolena. A že jsem si uvědomila, že jestli, když prostě něco chci, tak to musím udělat. I když třeba nejsem na to ten nejlepší člověk, co by to měl dělat. Ale nějak ve mně ta 2letá jako pauza od line něco takového jako zlomila. Že prostě jsem si řekla, no tak já chci ještě chodit po Castletonu a je mi vlastně jedno, jestli ho přejdu nebo ne. A tak bych prostě měla si koupit 600-metrovou lineu a odjet tam a napnout to. Tak, a to je za mě všechno. Já vám hrozně děkuju, že jste dorazili. Fakt si toho vážím. Děkuju moc. Já teda možná ještě pošlu tady nějaké jako vybavení, abyste si to mohli ošahat, po čem to teda vlastně jako chodíme. A navíc mi to přijde do zábavný vždycky nějaké věci poslat. Že mi vždycky přijde zábavný, jak ty lidi si to potom předávají. Tak, zatím vždycky se mi všechno vrátilo, jo. Tak já věřím, že tady to bude taky tak.